Přátelé, kamarádi, fotbaloví fanatici, tady Mikuláš Čuček opět s dalším podcastem, lomenovit castem, podle toho, kde, kde to sledujete, tady na kanále footballfanatics.cz, jak se teďka ve světě říká, pokud jste dneska viděli angličana, slyšeli především. Chvilinku jsem se odmlčel, těch důvodů je hned několik. Za ligový pohár a FA Cup nepovažuji za tak důležité sou, soutěže, události, takže jsem toho trošku cynicky využil, ne že bych to úplně nesledoval, samozřejmě to bych nevydržel. Ale cenicky jsem to vydržel k tomu, abych v klidu dopisoval knížku, kterou prostě chci mít na konci ledna hotovou, minimálně v nějaký podobě, kterou bych mohl posílat korektorům, editorům a zároveň těm backroom na startovači, aby se k tomu taky mohli vyjádřit, než to bude finálně do tisku. Do tisku. Uh, takže, takže jsem se dal takovou jako pauzičku, zároveň, jak už jsem teda naznačil, dneska, pokud jste to stihli ještě dneska, nebo pokud já jsem to hlavně stihl uploadou dneska, tak už jsem v jednom podcastu byl, byl to tedy Angličan, moc děkuji Jirkovi Hoškovi za pozvání, bylo to, bylo to nesmírně milé, je vidět, že je nejen stoprocentní fanoušek anglického fotbalu, ale i, i Angličan, bylo to, bylo to skutečně velmi zajímavé, zase se na to dívat i z těch kulturních hledisek, které já tady třeba tolik ne akcentuji e, takže jako pokud se vám hodně stýskalo, tak jste si mě mohli poslechnout e, dneska bych se chtěl věnovat já doufám, že tenhle týden zvládnu ještě jeden podcast, a protože víkendový kolo je <glipý> nesmírně zajímavý uvidíme, vidíte, to mi připomíná e, vánoční dárek, který dorazil teprve před pár dny <glipý> tak ha, ha, ha uvidíme, kdo se po víkendu bude smát jestli, jestli Manchester United Liverpool a nebo Manchester City což je klidně možné Uh, takže to bylo, to je takový plán, který jsem teďka slíbil možná naprosto uh, chybně, ale uh, ještě, ještě jeden podcast bych chtěl udělat, každopádně dneska bych se rád vrátil tomu minulému kolu, který uznávám, už je vlastně jako 10 dní starý v podstatě, uh, někdy téměř 14, 11 uh, pak možná v rychlosti projet ten FA Cup, který já jsem bohužel teda viděl detailně jenom sobotní ze a vlastně to klidně můžeme vynechat, protože buďte už to, buďte už to, viděli, nebo, nebo v tom angličanu to jsme to pokryli poměrně, poměrně pečlivě, myslím. Pak bych se chtěl podívat samozřejmě na tohle trochu paskvilní 18. kolo, které je rozloženo vlastně do dvou těch midvíků, to úterý, středa, čtvrtek. Zároveň se k tomu přifařili ještě utkání prvního kola, tuším, a utkání tuším 16. kola. To je takový zajímavý zmatek, velmi netradiční, ale máme covidovou sezónu, tak si myslím, že musíme vlastně být připraveni úplně na všechno. No a zároveň pár drbíčků takový, jsou tam docela zajímavé věci. Samozřejmě máme lednový okno, zatím je to velká noda, je dost možné, že to bude velká nuda až do konce, ale to, to, se nedá nic dělat teďka prostě lednový okno obecně, pokud se nerozhodne to rad, že chce do Chelsea a že teda Karel zároveň půjde z Newcastlu do, do, do Liverpoolu, tak obvykle bývají samozřejmě výrazně nudnější, než ta letní a letos to asi, letos to bude, asi bude platit o to víc, že ty pr prostě kluby nemají prachy. Takže to bylo 17. kolo, vrátíme se k tomu, minulý pátek už rozehrál, myslím, že uh, pro nás naprosto skvěle. Uh, Everton West Ham 0-1, je to rebel, mohl by vykřiknout na adresu neuvěřitelného Tomáše Součka, Petr Nárožný, <laughs> to jste asi viděli taky o Vánocích. Uh, takže takhle skutečně jako první rok v lize, takhle dokončit, to, myslím, že to bylo prvního první, trefit vlastně výhru, výhru na Evertonu, naprosto, naprosto úžasný příběh, řešili jsme přesně v Angličanovi, jestli má šanci Tomáš Souček se stát hráčem měsíce prosince, vlastně nevím, jestli už se to mezi tím nerozhodlo, teda to se když tak omluvám. Každopádně se rozhodl další FA Cup <laughs> draw kolo <laughs> čtvrté, kde bude hrát Manchester s Liverpoolem. Výborně. E, to je ale skutečně odbočka. Takže netušíme si, jestli Souček má šanci, šanci, to vyhrát. Pravděpodobně ne, jestli se jedná o globální hlasování, tak skutečně přiznejme si, že i když určitě spoustě lidem je sympatický a, a, už začíná, začíná se objevat třeba i ve znělkách, nebo těch sestřizích, nejsme na to zvyklí že by tam byl český kluk, tak asi to nám hráče měsíce nebude. Nicméně Everton, zajímavý příběh, protože ten měl předtím čtyři výhry v řadě a tady teda prohrál s Vezdemem a je to přesně ten kousek, který asi jim ch bude chybět na konci roku uh, do této top Další utkání bylo Manchester United a který jsem neviděl v podstatě vůbec, tady co si čtu teda ten pozápasový rozbor, jinak ty pozápasový rozbory jak jsem koukal v 17. kole moje mají asi Des 11 000 znaků dohromady, což je asi teda jako 6 normostrán a vlastně to třeba jedna pětadvacetina, co mám teďka napsáno do knihy, takže kdybych možná intenzivně psal knihu a ne reporty z anglického fotbalu, tak, tak ten projekt je třeba někde úplně jinde, ale to by zase pravděpodobně mrzelo vás, faroušky Football Fanatics, které tímto srdečně zdravím. Jediné, co si pamatuju, bylo, že tam byla velmi podezřelá penalta, kdy teda Luis fauloval Pogbu, ale Vlastně ani ten dotyk rukou, ani nohou jsem pořádně nějak neviděl. Já úplně nechci jako vytahovat tu, tu kartu s tím, že United kopou stále penalty a zbytek ligy ne. A mají na to prostě hráče, kteří chodí do toho vápna, který tam zároveň jako umí spadnout. Bylo to taky důležitý. Zrovna myslím, že jako fanoušek Liverpoolu s některýma penaltama Salaha a Maného jste mohli cítit úplně stejně to, co třeba já cítím, když, když padá Pogba. <laughs> Přeji si něco, padá Pogba. Obvykle je to penalta. Nicméně uh, United fantastick, fantastický měsíc, měsíc a půl možná a uh, sám jsem teda překvapený a v tuhle chvíli, uh, v tuhle chvíli vlastně, pokud vyhrají dneska to odložené utkání, tak mají vlastně tři body náskok nad, uh, nad Liverpoolem a, a, v, neděli, v neděli je přivětají doma, jo. Takže, takže úplně, úplně se to otočilo, k tomu Liverpoolu se určitě dostaneme ještě, já tam mám svoje, svoje teorie, proč, proč se tak děje. Uh, a každopádně Aston byla nesmírně těžký soupeř, uh, velmi cená výhra a uh, to, byl, to byl pátek 17. kola. Sobota Tottenham Leeds 3 -0. tam to bylo trošku mazácký, musím říct, že pokud jsem si jako u té předešlý penalty trošku, uh, trošku stěžoval, tak tady ani si není na co stěžovat, byla to spíš, byla to spíš u absolutní idiocie toho Alioskyho, který šel vlastně do souboje s, Berg, s, Bergwinem, Berg, <laughs> výslovnost nevím, to přesná tak šel do toho úplně přesně jako by do toho šel uh, Orier, jo? prostě vlastně špatně ze špatné strany příliš důrazně berwine teda spokojeně spadnul byla to penaltá, pak už pak už to bylo poměrně jasné uh, Líd samozřejmě se tlačil dopředu co také jiného dělat ve fotbale že uh, jak by řekl pan Bielsa ale uh, ale Kane a Sonem si to, si to pak podle mě prohodili a e, to tenhle poměrně v klidu vyhrál, vyhrál 3-0. zajímavá věc, ano, třetí gól, tady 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 si to vzpomínám třetí gól nebo druhý e, jim vlastně namazal ten brankář hostující, ten mladý francouz, já nevím, jak se, jmen, Meslier, tak nějak, nej, taky se nepamatuju teďka. Už je čtvrtá, devět, to už je na mě pozdní hodina v podstatě. E, tak. E, tak mám pocit, že teda na to, na to, jak vlastně víc hraje, tak teda tenhle kluk je skvělý, se týče jako vyrážení uh, míčů a chytání, ale teda noha mu to moc nejde a když ten protitým jako proti tým je, nechá trochu rozehrávat zezadu, tak myslím, že z toho častokrát jsou takovýhle jako pitomý šance. No. Uh, jo, uh, a pokud se ptáte, jo, Sonda, Sondal Gola, a pokud se ptáte, jestli jsem stáhnul sonovi kapitánskou pásku v, ve Football Premier League, což se mi pravidelně děje, že vždycky, když jako někdo zahraje, tak mu dám pásku, a nezahraje, tak to dám někomu jinému, mezi tím ho zahraje. Tak ne, nechal jsem mu ji a teď, a teď, budoval. Dneska jsem, jsem ještě slezl z rotopedu, protože jsem si uvědomil, že vlastně za chvíli musí končit ten, to, to, okno, kdy, kdy člověk může s tou sestavou něco udělat. A říkal jsem si tam, že tam mám nějaký jako zraněný kluky, mimo jiné Calvert kal, Luina. A zjistil jsem, že nemám ani jeden volný přestup, tak jsem si zase sešel zpátky na rotopet a myslím, že to už teďka teda moc e, bodů nepoberu, ale to se nedá nic dělat, úplně pitomý bylo, že se hry nechal vyloučit v předposlední minutě hry, což v zastavu 3 teda je blbý, ale jinak jako to tenhle naprosto v pohodě. Crystal Palace, Sheffield United, já to už tvrdím pár, párko, tvrdil jsem to v Angličanovi, nevím jak teď, teď zrovna teda musím říct, že v tuhle chvíli se hraje utkání Sheffield United Newcastle, kde teda Ryan Fraser se mu povedlo se vyfaulovat už v 45. minutě, čímž pádem Sheffield United teďka hraje vlastně poločas proti Newcastlu uh, v... O desíti Dostane, dostaneme se k tomu ještě, ale, ale i tak si myslím, že prostě jsou dům, že už to, už to, uh, už nemají šanci na to, aby to otočili, ale nějaký, nějaký výhry si snad ještě přip, uh, připíší, protože Sheffield United po Poloňsku je to samozřejmě v podstatě náš miláček stále. Uh, Brighton Wolves, tohle bylo strašně zajímavý. Uh, Brighton má nejvíc, nejvíc, nejvíc ze všech a já bych se vůbec sedil osmé, psal jsem v preview a trefil jsem to, myslím, že jsem trefil strašně moc zápasů vlastně v tomhle. Zajímavý, ale, ale nevsadil jsem to na tiket, teda bohužel. Uh, sliboval jsem, že to bude chudý, chudý na góly, vůbec nebylo, ale byly tam strašné chyby v obraně a mám pocit, že, že vlci vedli už a nakonec to jako ještě stihli zmatla teda, takže myslím, že Nuno Espirito Santo musí být teďka jako si opravdu drbat hlavu, protože tohle bylo tohle byla věnovaná, věnovaná výhra vlastně, kterou dostali a odmítli. Uvidíme. Wolves myslím, že letos do Evropy budou teda muset, budou teda muset začít kousat o moc víc, než koušou doteď. West Bromwich Arsenal 0-4 tohle tohle ani nesap jako nějaký velký překvapení Arsenal je rozjetý, už má vlastně tohle byla tuším jeho čtvrtá, ne, čtvrtá byla teďka o víkendu v FA Cupu, takže, takže třetí, třetí, výhra v řadě ligová, což se prý nestalo snad od roku 2018, což jako na Arsenal je poměrně jako velká díra. Každopádně zase to, co, to, co už jsem tady říkal, mladý pušky prostě střílejí úplně fantasticky. Sakadal gol, který říká teda, že to nebyl centr, přitom to byl centr podle mě, nevěřím, ale, ale, myslím, že druhý gol tam byla na úplně nádherná akce, úplně jako fakt jako starý dobrý arzenál. Stále tvrdím, že trošku jako se jim to stalo omylem, tenhle ten vzestup, že kdyby, kdyby Luis a, a Willian vlastně nevypadli, tak trošku povinně kvůli covidu, tak, tak se možná žádné to vzepětí jako nestalo. Byl ten zápas Chelsea. Ale West Brom na druhou stranu není podle mě jako kritérium. A fakt, jako přesně jak tady píšu, Big Sam má fakt big problém. A jsem na ní zvědavý. Burnley Fulham bylo odloženo, to si ani nepamatuju. Newcastle Leicester 1-2, první půle velká nuda, co si, co si, to si pamatuju, jsem viděl sestřih minimálně. Uh, Vardy, jo, jo, jasně, Vardy nahrával Medisnovi, ten trefil parádní ten, uh, neodpustil si oslavu s šipkou, uh, protože to zrovna vrcholilo to mistrovství světa v šipkách. A protože se trefil z velké dálky, tak v 72. se trefil ještě z větší dálky Tělemans, který opravdu musím říct, že tohle jako je strašně zajímavá záloha. A ještě, ještě můžeme volestru jako hodně slyšet. Nemyslím si, že by měli vyhrávat titul, ale přiznejme si, jako pro ně, kdyby, se, kdyby skončili v top 4, tak je to fantastický úspěch. Tak, Kero se trefil nohou, tak to, tak to je asi poslední <laughs> zajímavý, co bylo v tomhle utkání. A pak přišlo samozřejmě Chelsea, Manchester City, něco musím říct naprosto, nebo dost nepředstavitelného z mé strany. Protože Chelsea byla opravdu jako super bídná, vždycky to bylo, že se tak jako chvilku snažili, ale pak, jak jsme dostali prvního gola, tak se totálně, vlastně nebo přišlo mi, že se dost sesypali. A je to teda, je to jako worrying, protože vlastně furt mám pocit, že teda nevědí, jak vypadá jejich, jejich, první tým, Lampard to hlavně neví. A, a, tohle teda, jestli byl, tak, tak mě to přišlo vlastně úplně, úplně pitomý, jo. že to jsou tohle soukání, do kterých přesně Guardiola jde s dvouma defenzivními záložníkama. A já teda nevím, nakolik je Kovačič jako dm -ko schopný, jo. protože samozřejmě je to, dokáže zahrát tak i tak mi přijde. Ale častokrát tam byl jako z osamocený Kante a to je prostě jako velký průšvih, protože ten za z, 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 teda není v takové formě. E, nevím, jestli to už je tím, že mu to st, krátí, ztrácí, ztratil třeba ten půlkrok, který měl, ty mu podle mě 29, nebo jako už to prostě jako není úplně mladík. A, ale častokrát tam byly úplně, úplně vlastně jako bombil někde jinde a ta, ta obrana byla strašně obnažená. A zrovna teda Kevin De Bruyne a Spol si jako, si jako vědí, radost, vědí, rady v těchto, v těhle chvílích. Kdybych měl jako vypíchnout fakt jednoho, tak tady přesně jsem se s tím rozepsal. Pulišičovi zřejmě někdo řekl, že je za, náhrada za hazarda a že by měl převzít jeho roli, ale to je tak, jako kdybyste po Teslovi chtěli, aby nahradil se stavěme Messiho. Argent, americký křídelník se sice pouší zleva do drzích nájezdů, ale oproti hazardovi mu chybí rychlost míčem, kontrola míče, dribbling, nějaká mentální stabilita, a ve Football Manageru ještě tak tři další atributy. Takže překvapivě, překvapivě vlastně, když jsem pak četl nějaký ty reporty, tak ho tam docela chválili. Mně přijde, že, že teda jako je to fakt takový ten, jak se říká, koncový hráč, jo, že u něj všechno skončí. Tak teďka takhle tak, vní, tak, jako vnímám jeho formu, ale jako bez to, to nebyl jako jediný problém. Kdo mě hodně překvapil, tak je už po několikátý kancelo, který se z toho pravýho beka stahuje vlastně na takový AMCčko. Opravdu jako, že vlastně ve, tam končí vedle De Brujneho. Hrozně, hrozně, zajímavá jako, hrozně zajímavý taktický prvek. A, a Gundogan je teda podle mě jako ve formě, který jsem ho snad v Anglii ještě neviděl. Jako opravdu vlastně vzadu to odebírá, dopředu rozehrává, dává góly, úplně neuvěřitelný. No a mladý Foden, ten tak jako vlastně, to, to mě ani už tolik nepřekvapuje, že je dobrý, protože ten opravdu bude, bude lepší a lepší a myslím, že to je, to je prostě velká budoucnost pro, nejenom pro City, ale i pro, i pro anglické repre. I pro anglickou repre. Kalum Hudson Odoj snižoval, ale tuším, že někdy v 90. minutě, takže jako vel, žádná velká sláva. A, a samozřejmě jako je v celku jasný, že kdyby to nebyl Frank Lampard, tak už je pryč. Jo. Kor po tom, co mu koupili za 200 míčů posily. Ale pochopitelně Frank ještě dostane šanci a určitě si ji zaslouží, protože ta loňská sezona byla dobrá. Ale v tuhle chvíli teda mně přijde, že jako, že tápe, že tápe a to je prostě, to je vždycky, vždycky jako špatný. Mně přijde, že už tápe a ani jako neví co zkoušet, jo? což je taky, což je prostě depresivní. A samozřejmě kolo bylo zakončeno uh, utkání Southampton-Liverpool. <laughs> tady jsem se zrovna netrefil jedno z málo utkání, bohužel, protože jsem dával 0 dvojku. Tušil jsem, že to, že, to nebude, že to nebude čistá dvojka, že to nebude žádná, žádný jednoduchý zápas. Nicméně, tady teda musím říct, že jako pokud si můžu dovolit Klopa kritizovat jako ze své pozice a potom všem, co provedl, tak tady teda Henderson Fabinho jako obrana byla fakt, tohle fungovalo, tohle samozřejmě dělal Guardiola v Barceloně, když jako jeli na Chetafe, ne v Chetafe v současné formě teda, nebo do Osasuny a, a, věděli, že vlastně ten protivník je jako výrazně slabší, takže ty dva záložníci tam nebudou mít tolik práce, dejme tomu z centry a tak. A zároveň se využije toho, že, že mají samozřejmě trošku lepší rozehrávku než, než spousta těch klasických beků. Tohle vzalo za své, tenhle plán vzal za své a možná to je i ten důvod, proč nakonec to vypadá tak jako blbý rozhodnutí už ve druhé minutě, kdy Danny Ings teda tak, tak jako sebral, ani nesebral prostě, Trent Alexander Arnold jako neodhlavičkoval, nevod, nevodkopl, nevodhlavičkoval, nevod míč, který měl bez zesporu jako něco s ním udělat a Inks teda fantasticky přehodil Lison to byl, to byl jako to byla koncovka úplně jako super světová. Pikantně samozřejmě, že, že odkud proč přišel do Southamptonu z Liverpoolu, ale to tak, to tak už bývá, že na ten vlastně svůj bývalý tým se ještě trošku hecnete. Nicméně musím říct, že když samozřejmě mě to jako nesmírně mrzí jako fanouška tak Inksovi a i Southampton to vlastně jako přeju, protože a teďka já jsem tady rozepisoval ještě, proč si myslím, že to, k tomu se dostaneme, ale protože sám jsem ten hrál opravdu fantasticky. A co i pokud se to viděli, pokud jste viděli ten sestří, tak na konci Ralf Hazenhutl si kleknul a rozbrečel se. Kleknul a rozbrečel se. A opravdu to je jako, přesně vlastně jsem psal, jako to se vám stane, když jako vyhráte ligu mistrů, ne když vyhráte 17. kolo tady jako v Premier League a váš va, tým se dostal potom na šestý místo, jo, no, prostě, ale ale bylo to fakt skvěle odpracovaný, bylo úplně neuvěřitelný, jak, jak Liverpool v některých chvílích opravdu šel takový ten úplně all, all, out pressing, jako all in, všichni prostě jdeme do toho. Uh, jedná z hráčů všetně Elisena a stejně jako Sauzem ten si věděl rady, dokázal to rozehrát, nezakopával, furt hráli dobře, furt byli vlastně aspoň trochu nebezpeční. Uh, chápu, že to bylo takový, jako že to muselo být pro ně jako jo, tak teďka prostě plnili moje, pokyny na 100% a, a můžeme být všichni spokojení. Kredit, samozřejmě, ten nedá se nic dělat. Uh. Co tady ještě, jo a Walker, uh, Walker Peters, který teda uhlídal malého, to je taky věc, kterou teda jako byl fantastický. Stevens, kolik zblokoval věcí, ale opravdu, jako hráli dobře, nedá se nic dělat. Uh, myslím, že pochopitelně jako fanoušci by to nesli mnohem je, lépe, tuhle hru, kdyby nepřišla po dvou remízách s, s West Brombyčem a s Newcastlem, který byli teda, který byli opravdu jako zbytečný, že jo. Moje, moje do jistý míry vysvětlení téhle situace, je, když si vzpomenete na to utkání 2-7 se Stanvillou, tak tam někde uh, pochopil celý Liverpool, že teda jako to profesorské bránění, kdy, kdy dáte Grilšovi 3 minuty šance na to, uh, tři minuty voraz, aby, aby si vymyslel tu akci a, a nepresujete ho, tak že to jako nejde. A že začal vlastně jako celý tým začal bránit mnohem líp i díky tomu, uh, důslednějíc, i díky tomu, že samozřejmě jako ty díry ve středu obrany jsou, jaký jsou. A a i díky tomu si myslím, že ty, ty kluci vepředu, ty tři, který to vždycky potřebovali, tak, tak nemají, jsou prostě o krok, o dva zpátky a nemají tolik energie na to, aby, aby prostě urvali přesně prvního, první zápas Newcastle, nebo tady ty, taj, ty prostě mače v těch nejhorších, v časech, kdy se hraje vlastně skoro ob, ob dva dny ve finále. Jo. Takže tohle, tohle, si myslím, že, že teď je dobře, že, že měl Liverpool vlastně devět dní 9 dní volno před, před, United a uvidí se samozřejmě. Může, nemusí stát nic moc, ale myslím, že minimálně budou odpočatý a minimálně to, uh, minimálně to tohle je jako rozhodně pro tým dobrá zpráva. Tak tohle bylo 17. kolo, přátelé. Po 17. kole podívám se na to. Uh, Sheffield United, Newcastle, Ford 0, 0 Tak to já se o vás kluci bojím. Ale teď se, tedy jako takhle, já už jsem vás pohřbil, jo, ale teď se o vás bojím, že teda opravdu ani jestli neporazíte doma Newcastle, tak to už je tragický. Takže Liverpool, vypadá to tak jako vlastně, vypadá to hrozně na šlapaně ta tabulka a také je. Liverpool 33 bodů, stejně tak Manchester United, ale Manchester United utkání k dobru, které začne za bratru v tuto chvíli za půl hodiny. Vy už je pravděpodobně máte za sebou. Leicester 32, stejně bodů jako to, takže ztrácí jeden bod na Liverpool. Tottenham 29, ale utkání k dobru. Takže může skočit i na 32 a být bod za Liverpoolem a zároveň, a to si myslím, že je jako tady největší, teďka teď já to vnímám jako největší uh, hrozbu a zároveň favorita, jak jsem psal už v tom dnešním preview, uh, nejsem si jistý, jestli vyhraju ligu, ale kdybych si měl vsadit, že kdo bude na konci ledna první, tak tak jsou to Manchester City, který mají dva zápasy dobrů a 29 bodů, takže v podstatě, když oba dva vyhrají, tak se, dostane, tak se dostanou na 35 a vlastně dva body nad, nad, Liverpool, ale možná bod pod United. No, přátelé, bude to ještě divoké. Já bych teďka přešel k preview, teda k preview 18. kola plus dohrávce prvního, plus dohrávce 16. To je jeden z nejvtipnějších příběhů vlastně. Můžeme tím začít možná, to je ten Tottenham, který měl hrát Původně měl hrát zítra, tedy ve středu večer v Aston odložené 13. kolo, ale Aston Villa je plna covidu, takže bude hrát odložené 16. kolo, které je někdy z přelomu roku, kdy byl Fulham plný covidu. Takže vlastně dva dny před zápasem se, se teprve dozvěděli, kdy s kým budou hrát. Vzhledem k tomu, že nikam necestují Tottenham, tak by jim to mohlo být příjemnější, než jet do Aston nebo do Birminghamu na Estonvilleu A e, vlastně nejvíc asi to trošku jako, i když se víc vstekal trošku jako Tottenham nebo jeho fanoušci, tak e, myslím, že se víc může vstekat Fulham, který má za sebou navíc, e, tuším, e, 90 plus prodloužení v FA Cupu, ale jak správně poznamenali Jirka Hošek a možná to bylo teda mimo kameru, měli to dřeváci vyhrát v 90 a byli by odpočatější, že jo? takže přesně tak. To bude ale až středa, Pa, v pátek jsou, na, teda v pátek dneska, v úterý jsou na, na, programu hned tři utkání, Sheffield, Newcastle, v tuhle chvíli ani moc nemá, uh, nemá uh, smysl k tomu cokoliv říkat. Já tady mám ty dvojku teda, stále jim chybějí St. Maximina, Jamal Lewis, což je, což je teďka hodně mrzí, vylzené ve formě, Sen Maximin má tu takovou tu trošku ten X-faktor, který, který prostě Newcastle jinak nemá. A tady dával bych 0-2, ale Sheffield musí jít all takže si myslím, že protože budou muset útočit na konci, tak já jsem si říkal, že vyhraje, že vyhraje nakonec Newcastle. Ale vzhledem k tomu, že teďka dal sharp goal v penalty, tak vede Sheffield United a může to být jejich první výhra v lize asi po 657 utkáních. Nicméně Sheffield vyhrál v FA Cupu o víkendu, takže aspoň by šli takhle na té velké vlně. Nicméně Great Escape nebude, přátelé. Bylo by to romantické, ale nebude, podle mě. Burnley Manchester United, pokud chcete vyhrát titul, musíte podrob, podobné úterní zápasy na Burnley vyhrávat. Svěřil se ve studiu anglické televize Peter Schmeichel, ale upřímně frontální útok na trofej za svůj bývalý klub neslivoval. Naopak navádal postivé práci. To byla věc, kterou jsem dneska sledoval na Rotopedu. Vlastně úplně nevím, co je to, co je to za televizi, jestli to je BT Sport. Velmi dobrý preview, velmi dobrý, opravdu trvá to sice hodinu a půl, ale, ale ty, ty analýzy jsou hluboký, baví se tam bývalý fotbalisti a je to prostě to fakt jako strašně mi to baví. Tak to byla citace Petra Šmajchla, který byl hostem samozřejmě v Telemostu z Dánska. United trošku se o ně bojím teďka, protože za A hráli samozřejmě minulej midweek semifinále ligového poháru, teďka hráli v neděli, tuším v sobotu s Watfordem, FA Cup, zároveň není jasný, jestli nastoupí Shaw, jestli nastoupí Pogba, stejně tak není jasný, jestli nastoupí Lindelof nebo Bay to se možná můžeme teďka podívat protože to už by v tuhle chvíli by uh, mohly být sestavy sestavy jsou aha, takže Shaw nastoupil, Bay nastoupil ok, tak to, to co jsem psal před asi třema hodinama, tak už neplatí, Fernandez, Pogba nastoupil, Matic, Martial, Rashford, ok takže, jako, uh, United do all in, teda žádný velký šetření a oni asi ani teďka vlastně jako, teďka, teďka nemůžou prostě, teďka jestli, jestli chtějí, tak to musí Jestli chtějí pomýšlet na titul, tak to prostě musí urvat. Takže to trošku mění tu typovanou remízu. Teď v této v týhle sestave bych, bych čekal, že, že United vyhraje, nicméně stále uh, mají nárok být utahaný. O víkendu si tuším odpočal jenom, jenom Fernandez totiž. A Burnley, tady bych možná uh, zajímavý, jak bude hrát Burnley, to asi tušíme, tady bych vypíchnul jednu věc, já už nevím, s kým hráli v tom fake upu, každopádně srovnávali asi v 94. Srovnával Matěj Vidra. Jo, a tohle bylo asi nejvíc, co se kdo na stadionu radoval. Matěj Vidra vypadal trošku otráveně, jeho spoluhráči vypadali, že teda jako, jako na to, že srovnáváte v FA Cupu v 94. možná se netěšil na tu další půl hodinu, jo, prodloužení, ale, ale něco, něco je tam špatně, něco buď to... Bond se nechová dobře, nebo k němu, nebo má takový pocit, že k němu se nechovají dobře. Přišlo mi to fakt jako, že by, že vlastně, kdyby, kdyby, v lednu zmizel, tak, tak se myslím, že on bude šťastný a, tam ho mně přišlo, že by ho jako tolik neoplakávali. No. A bohužel teda co jako dál, tak pak nedal zase dvě velké šance ani penaltu v rozstřelu. Takže jako jestli si chtěl říct o start proti United, tak to myslím, že neklapne. No. Everton, tady pozitivní věc, k velmi lehkému trávníku, tréninku se vrátil Jiménez, který má tu zlomenou, měl tu zlomenou lebky hlavičky ještě nedělá, pochopitelně, ale, ale, už tam dávali fotky, jak se směje prostě jako s týmem, tak, tak to je, to, je, výborná zpráva, protože to je jako velký milouš. Wolves nicméně, jako kdo ví, jaká sezona určitě ne. Ze sedmi zápasů jedna výhra, teďka nic do, dobrého pro domácí po anglicko-portugalský tým, který který oba, oba, teda postoupili v FA Cupu, to, jako je, to je fajn a teďka já se nepamatuju, s kým hráli Wolf v tom posledním, to je jedno v celku. Calvert Louis je zraněný, takže v dojisté míry takové ty dvě věže ve předu obou útoků nebude hrát ani jedna. Uh, uvidíme, co, co, to pro obě strany bude znamenat. Myslím, že domácím je zraně, zraněný je ještě Podence, což teda jako, to už tam pak moc jako nezbývá. Uh, a Everton má taky samozřejmě zranění další, uh, Eleni mimo stále, ale, ale, přišlo mi, že jako vědí, jak hrát s těma pár a vlastně mám pocit, že ten Ancelotti neměl letos ještě kompletní tým, kromě těch prvních pár kol, takže na to si asi, na to si asi oni zvykli, všichni si na to musí zvykat, Richard jsem by měl dostat víc prostoru a vepředu by se mohl objevit Tosun, který podle mě dával dokonce góla teďka o, uh, v FA Cupu, ale a zase si nechci sázet. Můj tip Wolves Everton remíza si myslím, že to bude teda a asi nikdo nebude moc překvapený, kdyby to tak dopadlo. Manchester City Brighton, ano, když se dva perou, třetí se směje, tohle přesně může platit po víkendu, protože, jak už jsem řekl, Manchester United Liverpool bude asi určitě největší mač, za to je mač prvního s druhým, za B to samozřejmě, pokud to neznáte, tak ten nejvyhecovanější zápas v Anglii. Není to, není to ani jako manchesterský derby, není to ani derby v Liverpoolu, teda se vrtnem, ale je to, je to přesně tenhle zápas. Myslím, že po posledních 40 sezónách je asi v celku jasném, že Liverpool dominoval 80. letům. Manchester United No minimálně desetiletí, dva, dvacetiletí poté vlastně no, do té doby, než, než samozřejmě returnul uh, sir Alex Ferguson, jehož knihu lídr. Uh, tady mám dokonce dvakrát jednou anglicky, nově česky, vydala to Jota, tak uh, pokud vás zajímá fotbal a, a ani nemusíte být, myslím, že jako moc velký fanoušek. Je to takový i jako obecný, až bych řekl trošku, jako fakt, co se týče takových těch leadership knih, tak i z tohohle pohledu, i z tohohle pohledu je to zajímavý a prostě Sir Alex je sice, sice, trénoval ten bídnější tým, ale, ale, ale je to prostě neuvěřitelná persona. Tak vůbec nevím, proč jsem se dostal k Syrovi Alexovi, ale to nám vlastně nevadí, protože pokračujeme Tottenham Fulham. Jak už jsem řekl, tady byly zmatky s, s tím, kdo vlastně kde bude hrát. Já v tuhle chvíli, možná i díky tomu, že Fulham vlastně ještě v pondělí ráno nevěděl, že ve středu bude hrát, tak ještě o to víc bych favorizoval Tottenham, který postoupil do finále ligového poháru. Před týdnem o víkendu postoupil přes osmi ligové Marine což teda bylo, jestli jsem dobře pochopil největší rozdíl tabulkový co kdy v FA Cupu byl tak zároveň pošetřil, pošetřil do kluků takže si myslím, že ty budou v plné síle a jestli budou hrát venku na Estonville nebo na Fulhamu podle mě bude trošku jedno divil bych se, kdyby v případě nějakého nezdaru se pak jako vymlouvali takže tady já cítím jako jasnou, jasnou jedničku Son klidně může dávat góly stále je můj kapitán, nebudu se vůbec zlobit a ve čtvrtek velmi zajímavý utkání, Arsenal-Crystal Palace, Arsenal čtyři vítězství v řadě, i když to poslední teda bylo v prodloužení s Newcastlem, Fefe Capu. Uh, Sako i spadne, spadne do winglu i centr, to nebyl centr, prohlásil o svém centru, Bukail Saka. ano, to jsem vtipně napsal. A dokonce se dostřídal i jejich letní útočník, akorát to ten není Obama Young, jak jsme čekali, ale, ale Lakazet, ale myslím, že teda opravdu... Uh, teďka má snad 4 z 5 nebo něco viděl. Pokud to někdo má zkazit pochopitelně Arsenalu domácím Gunners, tak by to mohl být Zaha, kterého také mám v sestavě. Nemá kapitána, nemusíte dávat tolik gólů a asistenci jako, jako Son, ale, ale samozřejmě to je to jejich největší. To myslím, že se spekulovalo, dokonce, že pojedou do AC Milan. Jsem na to dost zvědavej teda. Už by, už by někam měl jít, protože pro boha z Crystal Palace chlapče nic nezahraješ a, nebo nevyhraješ a už ti je 28 heršvec. Nebo 27, 28 moje podle mě. A hodně se psalo o tom mladém e, e, Eze z, e, z, QPR, přišel tuším za 17 milionů, nepamatuji si přesně. který a nádherný gol v Sheffield United, ale, ale teda abych, abych to ředil nebo děl dvěma tu krásu, protože, protože obrana Sheffieldu skutečně, ale skutečně jako se zachovala jako úplný děti. A jako nepřeceňoval bych to v tom případě. Sheffield United vede v tuto chvíli teda 1-0 nad, nad, Newcastlem. Už se, píš, už se hraje 83. minuta. Můj kamarád Ondra Kolanda nebude spokojený, co také dopadne. A my si, my si, dáme ještě drby z posledních dní, přátelé. Nejsem si jist, myslím, že zrovna v pátek bych asi mohl udělat nějaké takové schrnutí, co se může stát a co se asi nestane přece jenom v tom, v tom konci v těch zbývajících kolika 28 19 dnech přestupového okna. No. Já ne, ne, skutečně nečekám žádné zázraky, co by to mohlo jako rozproudit, je samozřejmě nový, nový prezident Barcelony, který eh, pravděpodobně bude chtít udělat eh, alespoň jeden velký nákup hned. Ale vzhledem k tomu, že Barcelona má asi 3 pesos na účtě, tak eh, tak to bude mít dost těžké. No. Uvidíme, kolik přinese to. Každopádně drby, tyhle jsou z 10.. Desátého... ne. Uh, jo, z 11. Z 11. ledna uh, teď se mi musím říct pokud sledujete na facebooku, pokud ne tak je to zajímavé, mám pocit, že mnohem víc lidí máme na facebooku ale tak mrkněte na facebook uh, footballfanatics.cz uh, nebo footballfanatics.cz teď se mi daří dost ty drby uh, jako plnit každý den, myslím, že to má i na, odezvě, na odezvu a i na nějaký reach, jako dobrý, uh, dobrý vliv tak budu rád, když, když budete komentovat, srdíčkovat, lajkovat. Samozřejmě, to je povinné u nás, přátelé, když doštete, povinně, lajkujte. Budu rád, když i tady uh, necháte uh, necháte like nebo komentář, protože samozřejmě je to, je to feedback a je to v podstatě moje jediná výplata, takže pokud mi chcete udělat radost, tak bez zesporu neváhejte. Nemusíte samozřejmě do komentářů napsat první. <laughs> to je sice hezké, ale mnoho to nepřinese. Čili uh, především drby. Kieran Tierny je dlouhodobým cílem Neapole, italskému celku se ji nepovedlo získat před rokem, ale podle Telegraf se pokusí znovu. Tak přátelé, ha, jestli ha, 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 jste viděli to memečko, jak sedí, sedí Kieran Tierny uh, a Arteta se ho jakoby, uh, jakoby ptá, uh, Kieran, co budeme dělat s těma? mrzákama, asi bych přeložil slovo kanc raději, ne, ať to není. Kieran Tierney je teďka naprostá hvězda Arsenalu. Já si myslím, že do 15 let tam má sochu a ne, do 20 let tam má sochu, do 15 let je fitness trenér, alespoň, protože zůstane v klubu. Myslím, že to by jako má, to dobře, na, je to, je to, má tam dobře nakročeno, teďka má svělou formu, formu, je, to, je to škoťák prostě, takže takový ten přesně, když, když se hrál ve Zbromviči, tak jediný měl krátký tričko, protože, a tak co ono, trošku sněží, a co, je zima, hej, jdeme hrát fotbal. Takže já myslím, že Neapol má smůl vůbec, vůbec si nemyslím, že by bylo, že by bylo v šanci. E, Rozbarkli sice od listopadu chybí kvůli svalovým problémům, ale od začátku ligy stihl Vilenc hodně rozpumpovat. Skvělý začátek ano. Začíná se jednat o tom, co po sezóně. Chelsea ovšem podle Birmingham Mail uh, vyslala signál, že ji rozhodně nehodlá pustit levně. To je asi taková ta, uh, takový ten zkaz. Ano, nechceme ho pustit levně, nicméně asi ho pustíme za nějaký rozumný peníze. Takže já si myslím, že vzhledem tomu, že SM byla docela, docela se plácla přes kapsu hned několikrát, uh, koupila vodkince koupila Martineze ze Sarzenalou, což byly podle mě všechno okolo 20 milionů nákupy, tak myslím, že přesně za těch 20 pak jako Barclay odejde a úplně všichni budou spokojení. Navíc teda Barclay kupovala Chelsea za 15, to byl jeden z těch podle mě takových těch výchytralých kaufů, třeba to klapne. V Chelsea to neklaplo, v Villa s Grealishem podle mě ještě mají před sebou velké věci. Takže uh, Fikayo Tomori podle Chronicle přeci jen bude moci odejít na hostování. Uh, tohle, tohle je zajímavý. Jak jsem se pak zpětně dočet, uh, Fikayo Tomori do jisté míry mu bylo sděleno, že teda jako v Chelsea si moc nezahraje. Uh, měl o něj velký zájem ve zdem, ale on to odmít. Tak teďka nastoupil podle mě ke třema půl útkání, kdo ví jestli od začátku. A myslím, že si musí trošku drbat hlavu tak teďka v létě, teda v létě, v lednu bych být jim, bych asi, bych asi teda kývnul. Sice mám pocit, že tam je někdo zraněný ještě a pochopitelně i ta obrana zase, zase, nevypadá, nevypadá kdo ví jak, ale, ale mám pocit, že to je tím, že je prostě špatně štítovaná. Že ono, když pak jako, když už na vás jdou jako tři na čtyři vlastně a vyhrajete vy, hrajete, vy, vy, vy v rovině, tak, tak se s tím blbě něco dělá, no takže takže nevím takže samozřejmě fuka o Tom Fika o Tomory, jestli znova dostane jako info hele chlapče moc rád nebudeš a zůstane tam tak je to trošku jeho chyba byl v, v, myslím že v tom širším nároďáku jako teď si nejsem jistý teda jestli jestli bez zápasové praxe to je vůbec řešení Jadon Sancho připustil že řešení přestupu do Manchester United bylo těžkým obdobím ale že má pocit že je zpátky v nejlepší formě statistiky fantastický, talent fantastický uvidíme samozřejmě jestli to Woodward má v létě. Ale a, přiznejme si, že jako to, že ho neudělali, je, bylo překvapení, je dost možná, že teďka by třeba vedli ligu o budu těžko říct. Každopádně jako veškeré ty ostny, které vůči tomu team buildingu člověk jako může mít, tak, tak vzhledem tomu, že teďka de facto vedou ligu, protože mají stejně bude jako Liverpool a odložený zápas, tak se asi musíme všichni jako spolknout. Uh, Fernandinho promluvil o možnosti, tedy jeho agent, že po sezóně se vrátí do rodné Brazílie a bude hrát za Atletico Parenejze. Tak uh, to bude další velký rozloučení. Uh, Kompány ho úplně nenahradili, ještě si ty možná. Uh, David Silva taky hodně chybí uh, a vzhledem k tomu, že Fernandinho teda 5, 35 letech pravděpodobně má přece poslední sezonu, každopádně nemá prodlouženou smlouvu teďka, a to byl asi další velký odchod. A vzhledem k tomu, že Aguero je 32, tak v podstatě ten starý, ten starý, starý City z těch nejlepších let ty vyhrávali. Aguero, tyhle tituly, tak, tak už toho tam, tak tam samozřejmě zbyde, už, už jich tam moc nezbyde a samozřejmě ho pláčeme, byl fantastický a, a uvidíme, uvidíme, jak se rozloučí. No. Ale v 35 bych se ani nedivil, kdyby, to, kdyby už nedostal další smlouvu. A nebo by ho jako Milnera, Milnera mohla hajnout, mohla hirenout Liverpool. Uvidíme. Uh, nicméně tady Liverpool hledá po Evropě, no, tohle je smutný. Liverpool hledá po Evropě kluby, kam by mohl odejít na hostování za zkušenostmi Sepp van den Berg. To střední obránce, kterých máme Přesně 1,2 v tuhle chvíli a Liverpool řeší, kam by odešel. Takže jasný, že mu je 19, ale pravděpodobně je naprosto evidentní, že teďka to na, na Ačko není, přitom jako kdy, jindy, kdy jindy to vyzkoušet. Takže to je trošku smutný. Tenhle liverpoolskou obranu nezachrání evidentně. Uvidíme, kdo. Jo a tady samozřejmě hlasovačka, naše tradiční na Facebooku když jsme řešili Tiernyho, tak je fakt, že já jsem ho přirovnával k tomu, jako když když hrajete FIFU, máte úplně ten základní tým a padnou, padnou vám dva zlatý hráči a oba dva jsou levý beci, tak takhle si musí připadat skotský trenér, protože tam má nejenom Tiernyho v skvělé formě, ale v Andy Roberts, na který taky nemá špatnou formu. Teda. A pak jsem zjistil, že teda tam je ještě Scott, Scott McTominay teďka velký, držák Manchester United. John McGinn, takový nenápadný kluk, ale myslím, že nesmírně důležitý v záloze Aston Villa. A Ryan Fraser, který samozřejmě zrovna před chvílí, zrovna před hodinou v tuhle chvíli se nechal vyloučit a Sheffield United stále vede v 90. minutě 1-0. Tak přátelé, to mi tip nevyšel, ale to se nedá nic dělat. Sheffieldu to přeju. A tady, to byly teda 10. dneska jsem měl taky nějaký drby, ale mám pocit, já se na to podívám ještě rychle, ať, ať vás o to nevošidím, ale měl jsem pocit, že tam vlastně nebylo nic moc zajímavého. No. Někdy prostě ani na BBC, ani na těch dalších webech nepřinesou nic, nic úplně přelomového. Tady jsou nějaký, vlastně nikoho jsem moc neznal. Jo. Stephen Zonzi. Zonzi, kterého teď tímto definitivně křím na světoběžníka, protože hrál ve v Sevě, v AS Řím, v Galatasaray, za spoustu francouzských týmů, tak teďka eh, o něj má zájem Arsenal Everton a zároveň eh, Moussa Dembele je podle Sky Sports blízko přestupu do Atletika Madrid. Měla to být náhrada za Halera do, do Vezhemu, evidentně teda ne, jako eh, Atletico Madrid schání za Diego Kostu, a evidentně bude asi schánět trošku, trošku intenzivněji. Arsenal už nemá zájem o Emiliana ben Buendiu z Norviče, protože ze 40 milionů nechce dát. A, jo, a podle Upamekána má zájem Bayer Mnichov, což může dost jako vyřešit to, kde po sezóně skončí. Někdo psal v komentářích, že, že Upamekáno má na konci sezóny výstupní klauzul 42 milionů a teď už vlastně si skoro jedno jestli euro nebo liber, protože každopádně je to cena, kterou vlastně jako dojistí měli za takhle, takhle talentovaného a zároveň už kluka, který toho má tolik bude to Trošku pakatel. Úplně poslední, 20.10. co to bylo? To bylo pondělní drby, teda nedělní drby. Přátelé, ty byly silný, to ty bych vás nerad představil. Sandy Miro přináší divokou konstrukci, kdy Inter Milan přivede na hostování Jesseho Lingarda. Ale jenom pokud se jim podaří zbavit Kristiana Eriksena. Jinak ty dva kluci jsou stejně starý, což vlastně čertví, nakolik to tak jako pocitově vnímáte. Asi to tak sedí, když ten Lingard teda, já jsem ho neviděl hrát tak strašně dlouho, že už ani nevím. A ano, a můj komentář, pokud se konte zatrhnout průz hráčů z Anglie do Itálie, je to dobrá strategie s Lingardem. To by mohlo jako skutečně zaříznout všechno. Uh, v football 365 měli skvělý komentář, že Konte mu se v Anglii tak líbilo, že chce každého, kdo byl alespoň trochu významný v letech 2016 až 2018. Tohle mě přijde, že je úplně perfektní komentář na to, uh, koho vlastně Konte zkouší dostávat jako, uh, jako Alexise Sancheze Lingarda. Uh, Eriksen teda teda do toho dostal za, tuším, 27 milionů. Takže je vtipný. No, moc tomu je, jako nevěřím. Tohle je Drptera, který by, opravdu by, by mi opravdu vyrazil dech, jo. A Mauricio Pochettino je, je tedy novým trenérem Paris Saint Germain. Nesmírně pro mě eh, jako překvapivý. Nesmírně překvapivý, protože Pochettino není podle mě ten typ trenéra, který by jako srovna latě tady s ty superhvězdy. Myslím, že to do kdy to moc jako ani neměl kde naskoušet, protože v Espanělu jich moc neměl. V Tottenhamu měl samozřejmě Harryho Keina, ale, ale jako, že by tam měl někoho z těch třeba top deseti tenkrát. to byl talent, když začínal, jo, ale, ale one, one year wonder, takzvaný. E, 8 let po sobě. Tak tak tohle podle mě neměla jako, a myslím, že to je velký riziko protože tam může být v té hierarchii ještě spoustu dalších to je tam, je tam sportovní ředitel je tam, je tam, jsou tam samozřejmě majitele z blízkého východu, který neví, nevíte nakolik jsou v kterou nejsou v kterou jsem na to fakt zvědavej a, a tenhle ten drp, uh, už netuším kdo to psal. Jo, Daily Star Sunday. A ah, OK. Tak to není takto. <laughs> Ale že by měli velký zájem o Pola Mezi O Pavla Pogbu, pardon, ty jsi mu špatně vyslovil. O Pavla Pogbu. A e, mezi tím to převzalo spoustu jako dalších médií, takže asi něco na tom bude. A musím říct, že ještě jako početího Pogba... Tak to, to mně přijde teda, že, že jako bych byl opravdu překvapený. A Mezil, ano, už jsme, už jsme přejmenovali tady Mezita Ezila na Mezil, protože nám nestojí za to, abychom se trápili s celým jeho jménem. Ten tedy nabídne aby zbytek jeho platu nemusel platit rovnou, ale splátky rozložil do následujících tří let. Němecí útoční chce v lednu přestoupit do Fenerbahce. Možná už je to stalo mezi tím, jako ty námluvy jsou opravdu jako velký, velký, hodně tam chce ale stále má ještě smlouvu jako v Arsenalu. A teďka já musím, já, musím říct, že uznávám, že je to 9 milionů liber, který mu musí do června zaplatit. Jo, hodně. Kdo ví, jestli tam není ještě nějaký jako věrnostní bonus, který vždycky tam jako naskočí prostě 5 milionů z ničeho nic, protože tam vydržel o další sezónu díl, což je strašně komický, protože v tuhle chvíli nenastoupil k bratru 310, 310 dní nenastoupil kulkání. Skoro rok v podstatě. 10 měsíců. A mezi tím mu Arsenal zaplatil 15 milionů liber, takže do jisté míry, kdyby ho pustili zadarmo, opravdu jako běž si, ale, od, ale už nechtějí nic platit, tak, bych to, tak, by to bylo nesmírně rozumné pro obě strany, asi i pro Fenerbače. No, pro ty možná nejméně, že by musel něco zaplatit, ale pokud chce mezil hrát, tak, tak sakra, tak se musí snažit. A tady to jako rozložení těch splátek do tří let, to mě přijde úplně jako, jako, jako výsměch a, a být arzenalem, já jsem to říkal Fungičenovi, být arzenalem, tak chlapče fuck off, běž, běž trénovat do 23, zaplatíme ti to pěkně hezky letos, ale už tě nikdy neuvidíme potom. Tak tohle by, tohle by bylo jako moje řešení, když samozřejmě se mi to dost snadno říká, protože tu finanční, to cash flow, cash flow arzenalu neřeším, které asi jako celé, po celé Evropě a po celém světě nebude kdo ví jaké. Tak jasně, Chelsea má zájem o Upamacana, to má každý. ale pozitivní pro Chelsea je, že Declan Rice řekl, že nemá zájem o stěhování do Manchesteru, nechce hrát, nechce přestoupit do, toho do, do United, ani do City, teda to nevím přesně, jak to bylo specifikovaný. A je to, je to velký jako boost zase pro, pro Chelsea, která o něj má vzájem, on myslím, že tam hrával dřív, takže by to jí dávalo smysl, že by se vrátil do svého klubu a bylo by to i takové hezké, vím, že tam jako s Mountem jsou dobrý kámoši a takhle. A je tam, je tam víc těch mladých kluků z anglický depre, takže tohle by asi, tohle by asi dávalo smysl. A pravděpodobně, pravděpodobně já čekám, že se v letě dohodnou. Otázka je, co to znamená se Součkem samozřejmě, který mu Rise, co si budeme nalhávat, velmi dobře kreje záda. Častokrát si to prohodí, jasně, ale, ale, převážně to je, ten který zůstává vzadu z těch dvou středních záložníků a myslím, že i díky tomu má souček, kolik má třeba gólů. No. Tak to by byla jako škoda, ale na druhou stranu zase by byl pak boss e, zálohy West Hamu. Všechno zlé k něčemu dobré. A přátelé, tady už ani nevím, co to William Saliba odehrál za z první utkání. Ravel Morrison, dřívější hvězda West Hamu, e, Manchester United a dostal další vyhazov, tentokrát v superslavném k Den Hagu. Martin Fenning Gang, ano, to je úplně přesný a Roy Keane se chce vrátit k trénování. Já myslím, že máme téměř 50 minut, přátelé, já vám moc děkuji, že jste, že jste poslouchali nebo se dokonce poslouchali a dívali, což je o moc náročnější, když tam je kina Jokrovská je dobrá bez zesporu ha, ha. Já doufám, že vám ještě bude dneska ha, ha rovnou se podívám, jestli je ha, ha, Sheffield United, ano, Sheffield United je ha, ha protože hrál 1-0, statistiky 17 17, na 4-3 střely 4 -3 na bránu, to je tak přesně 4x ze 17 se trefí do brány hráči Sheffieldu, ale dneska to stačilo na první ligové vítězství, tak jim pogratulujeme a půjdeme to oslavit sami, nepůjdeme to oslavit sami, protože já teďka okamžitě než to vyexportuju, tak se jdu samozřejmě koukat na Burnley Manchester United. Takže se mějte hezky, kdybych náhodou v pátek nebo v sobotu dopoledne nezvládl to preview dalšího kola, tak se omlouvám a uslyšíme se někdy jindy. Každopádně, jak už jsem říkal, budu moc rád, když dáte like, když, když nazdílíte i tyhle, i tyhle videa nebo, nebo podcast na Spotify svým kamarádům, který, u kterých byste, já tohle nechci dělat vlastně nějak masově, protože tohle opravdu zatím tam máme skvělou komunitu a, a a chtěl bych vlastně, aby to sledoval lidi, kteří opravdu jako mají rádi ten anglický fotbal a zároveň mu trochu rozumím, že tady nechci, nechci, úplně některý základy vysvětlovat. Tak pokud máte podobně postižené do jisté míry kamarády, že jsou také fotbaloví fanatici do Premier League, tak vidím určitě dejte vědět. Dejte like, dejte odběr, mějte se krásně, já jdu koukat na United.